Dobrý den, přátelé. Dnes je 2. října, což znamená, že je tu první říjnový monitor. Je tu 275. den roku a včera začal čtvrtý kvartál. 2. října, tedy dnes, má svátek Olivie. Mužským protějškem ženského jména Olivie je Oliver, případně Olivius. A variantami jména jsou i Olivia, nebo zkráceně oliva. Jméno Olivia zná i slovenština nebo maďarština. Anglickou verzí jména je Olivia či olive a stejné podoby jména užívá i francouzština. Jako Olivia nebo oliv, jméno znají další světové jazyky. Vedle Němčiny také švédština, norština, holandština, italština nebo španělština. Ženské křesní jméno Olivie, ale také Olivia nebo zkráceně Oliva, má zřejmě latinský původ. Jméno se odvozuje od latinského slova oliva, které je označením plodu olivovníku. Jméno se tak překládá jako pěstitel, respektive pěstitelka oliv. Přenesený význam jména je mírumilovná, plodná nebo božská. Olivy jsou totiž považovány za boží plody a olivová větvička se užívá jako symbol míru, plodnosti a hojnosti. Se jménem Olivie a jeho mužským protějškem Oliverem se však pojí i další teorie výkladu, ta jménu přisuzuje původ severský. Dle této teorie by jméno pocházelo z islandského slova Olfair s významem pozůstatek předků, případně německého Alvar, s významem vládce nebo vládkyně duchů, elfů. V České republice je celkem 251 lidí se jménem Olivie a tím pádem je jméno Olivie na 721. místě, co se týče oblíbenosti. Ještě dodám, že dnes je Mezinárodní den nenásilí a Světový den hospodářský zvířat. A je tu malé historické okénko. V roce 1410 po smrti římského vzdorokrále Ruprechta byl Jošt Moravský většinou kuršištů zvolen římským králem. Jeho protikandidát Zygmunt Lucemburský dostal ohlas méně. Roku 1415 se v českém brodě sešli čeští katoličtí šlechtici, aby vytvořili obraný svaz proti vznikajícímu husickému hnutí. V roce 1485 vydal s něm Českého království usnesení, které postihovalo podané, kteří opustili panství bez vědomí vrchnosti. V roce 1539 se narodil český šlechtic Petr Vok z A roku 1756 Prusko porazilo Rakousko v bitvě u Lovosic. Roku 1938 nacistické Německo začalo po Mnichovské dohodě provádět jím vynucenou anexi československého pohraničí tzv. sudet. V roce 1939 po jednom měsíci tvrdých bojů zvítězil Wehrmacht v první bitvě o Varšavu a násilně vstoupil do polského hlavního města. A v roce 1946 části z nich to spočítali. To v norimberském procesu 12 z 22 obžalovaných nacistických pohlavárů bylo odsouzeno k trestu smrti. A abychom dnešní úvod uzavřeli, tak nám zbývají už jen dvě pranostiky, které praví: Den Marie o rodovnice, první mrazíky. A foukáli na Den Marie orodovnice od východu, bude tuhá zima. A s pranostikou, respektive pranostikami, souvisí i teplotní rekordy. Nejchladněji bylo v roce 1957 1,7 stupně Celsia, ovšem v roce 1956, tedy rok předtím, bylo nejtepleji, to naměřili 25,8 stupně Celsia. Jsme na konci úvodu, a monitor vyplouvá do vod mediálního prostoru. A protože je dnes 2. října, to znamená, že je 84. výročí, kdy nacistické Německo začalo po Mnichovské dohodě v roce 1938 provádět jím vynucenou anexi Československého pohraničí tzv. sudet, začneme v tomto duchu. Mám tu české národní listy a komentář, jehož autorem je přemysl Votava. Hned na úvod si dovolím malou poznámku. Příjmení autora následujícího článku je shodné s mým, ale jedná se o pouhou shodu náhod. Mnichov v září 1938 zůstává pro nás i po letech symbolem zrady západních spojenců. O nás, bez nás. Byli jsme pro ně jen nějakou tou poslední kolonii. Představitelé Francie a Británie nás obětovali během jedné večeře, podrobili se Hitlerovi a přijali jeho diktát vůči Československu. Z premiéru Británie a Francie se stali jen Hitlerovi poslíčci špatných zpráv. S Československem se nepárali, diktovali. S Hitlerem si podali ruce, moselským vínem si připili. Je to hrozné, ale mám před sebou samé nuly. To bylo Hitlerovo výstižné hodnocení premiéru Chamberlaina a Daladiera v Míchově 1938. Z pohledu následujících událostí měl pravdu. Ani z dnešního až příliš smířlivého pohledu nelze zapomenout na mnichovské ponížení v září roku 1938, i na následnou německou okupaci v březnu 1939. Máme zapomenout na to, jak naši otcové, dědové tyto dny rady těžce prožívali. Nejprve slzy, potom i krev. Mnichovské dohodě předcházela jednání britského premiéra Chamberlaina 15. a 22. září přímo s Adolfem Hitlerem. 15. září odletěl za Hitlerem do jeho alpského sídla v Berghofu. Vlakem z letiště viděl protijedoucí vlaky plné vojska, Hitlerem připravené divadlo zabralo. Podobné divadlo se odehrálo 22. září v Godesbergu v Poríní. Samotný Mnichov byl už jen závěrečnou tečkou za osudem Československa, které k jednání nebylo ani přizváno. K osudu Československa 27. září Chamberlain v britském rozhlase prohlásil: Bylo by hrozné, kdybychom museli kopat zákopy, protože v nějaké vzdálené zemi se lidé mezi sebou hádají. Kdybychom měli bojovat, musel by proto být větší důvod. V následujícím dopise k 28. září Hitlerovi sdělil, že vše podstatné může dostat bez války a bez odkladu. Po jeho jednání s Hitlerem se Mnichov stal jen formalitou, bylo už rozhodnuto. Účet za spojence zaplatí Československo. Ortel na Československem byl podepsán krátce po půlnoci z 29. na 30. září. Naši zástupci, velvyslanec Vojtěch Mastný a Hubert Masařík, byli jen ze seznámeni s tímto rozhodnutím, dokonce pod výhruškou, že odmítnutí této dohody by mělo pro Československo nedozírné následky. Pod tímto nátlakem Československo přijalo diktát jiné cesty asi ani nebylo. Minister zahraničí Krofta upozornil tehdy západní spojence, že Mnichovem se postarali o další vyzbrojení Německa, neboť dle této dohody jsme byli přinuceni odevzdat neporušená opevnění, včetně výzbroje. Zároveň 100 000 našich občanů bylo vyhnáno z pohraničí. Naopak sudeční Němci jásali, slavili návrat do říše. Okleštěné Československo ztratilo 30 své rozlohy a 34% obyvatelstva. Na obsazeném území zůstal přes milion občanů české, slovenské a rusínské národnosti. Za přísného dohledu Anglie, Francie, Německa a Itálie začalo 1. října 38 porcování Československa. Vedle Německa se na tomto aktu přiživilo se svými územními požadavky i Maďarsko a Polsko. Mnichov se stal předehrou k následné okupaci Československa. Do historie Mnichovské zrady vstoupila prozíravá slova poslance pozdějšího premiéra Vincna Churchilla, který odsoudil tuto dohodu a prohlásil. V Mnichově jsme si mohli vybrat mezi hanbou a válkou. Vybrali jsme si hanbu a stejně budeme mít válku. Tak se i stalo. Celkový pohled na krátkozrakost politiků Anglie a Francie vůči Hitlerovi nakonec dovedl Stalina v srpnu 1939 k tak často medializovanému paktu Molotov-Ribbentrop. Tento pakt byl důsledkem mnichovanské politiky ústupků Anglie a Francie. Mnichov 38 byl pro Stalina varováním s tím, že na Velkou Británii a Francii jako na spojence se nelze spolehnout. Mnichovskou dohodou byla otevřena Hitlerovi a jeho spojencům cesta na východ. Po 85 letech se Mnichov politikům EU nerad připomíná. A v duchu toho předchozího budeme pokračovat. Je tu Kosa Zostra. Opravdu chceme nový nacistický řád. 29. září jsme si připomenuli smutné datum, kdy začaly na předměstí Kieva v Babim Jaru masové popravy židovské populace, cikánů, válečných zajaců a jiných nepřátel Třetí říše. Za dva dny bylo zavražděno 30 tisíc lidí, včetně žen a dětí, a do podzimu 1943 zde bylo popraveno 100 tisíc lidí. Pod dozorem německé zprávy se těchto poprav velice aktivně účastnili ozbrojené složky UON, organizace tzv. Ukrajinské osvobozenecké armády, která po boku nacistických jednotek Třetí říše provedla vpád na území Sovětského svazu. Velitelem ozbrojeného křídla UON byl Stepan Bandera, po boku měl jakéhosi Romana Šucheviče, dnešní hrdinové Ukrajiny. Tolik minulost. Nyní skok do současnosti. Není bez zajímavosti, nakolik se dostalo ovací vestoje jistému Jaroslavu Hunkovi, prý veteránovi protiruského odboje v kanadském parlamentu, za účasti kanadské vlády, premiéra a prezidenta Ukrajiny Zelenského. Nutno podotknout, že Roslav Hunka byl příslušníkem 14. SS divize Galícia a přímo se podílel na vraždění slovenského obyvatelstva během nasazení proti slovenskému národnímu postání a vraždění srbského a slovenského obyvatelstva během protipartizánských akcí v bývalé Jugoslávii. Když jsem si prohlédl video z kanadského parlamentu, které obletělo celý svět, opravdu mě pojala hrůza a děs. Je z říše Utopie, že údajně nikdo ze 338 členů kanadského parlamentu, asi 100 hostí, členů kanadské vlády a ukrajinské delegace, všichni samozřejmě s desítkami různých poradců a asistentů, neměli ponětí o nacistické minulosti tohoto válečného zločince ani zvěrstev, kterých se dopustila 14. SS divize Galícia, jejíž činnost je více než dobře zdokumentována. Povězme si tedy nejprve něco o těchto nacistech nejhoršího ražení. 14. SS Waffen Grenadier Division byla schválena jako SS Freiwilligen Division Galicien v dubnu 1943, jméno však bylo změněno na SS Schützen Division Galicien. Dobrovolníci pocházeli většinou ze západní Ukrajiny. Historické jméno oblasti Halič bylo použito pro název Nové divize pravděpodobně proto, aby se nevzbudilo Hitlerovo podezření, že SS formují divizi z nenáviděných Slovanů. Výcvik vojáků začal v Trupenýburgsplatz der SS Heidelager v Debici v září 1943. Než se divize přesunula v dubnu 1944 do Slezska k dalšímu výcviku. Branci byli povětšinou z řad ÚPA, tedy ukrajinské povstalecké armády, která vznikla jako bojová síla OUN. Doplněných Ukrajinci z oblasti kolem Lvova Dne 22. října 1943 bylo jméno divize změněno na SS Freiwilligen Division Galicien. V únoru 1943 zahájily jednotky UPA etnické čištění volině dnešní severozápadní Ukrajiny bestiálním vražděním tamních Poláků. Polští historici odhadují, že na ukrajinské volině a Haliči bylo povražděno v letech 43 až 45 jednotkami UPA přes 100 tisíc polských civilistů, včetně žen, dětí a nemluvňat, dalšího půl milionu poláků z oblasti uprchlo. Velitel UPA Dmitro Kľačkivský, zde nařídil likvidaci celé mužské polské populace mezi 16 a 60 lety. Přesto většina z obětí byly ženy a děti. Čistka začala vyvražděním Poláků v obci Parošl. Pak následovaly další města, například Janova dolina, Lipníky, Gurov, Oršešin, Sadova, Zagaje, Gaj, Vola Ostrověcka a tak dále. Běžné bylo i vypalování polských kostelů. 11. července bylo během tzv. krvavé neděle zabito okolo 8 000 Poláků většinou žen, dětí a starších. Bylo napadeno a spáleno 99 polských vesnic, a to v krajích Kovel, Volodymyr volinsky a Horochiv. V červenci bylo nacionalisty celkově napadeno nejméně 530 polských vesnic, v srpnu dalších 301 a zabito bylo okolo 25 tisíc Poláků. Vesnice byly vyrabované a spálené. Další vlny vyvražďování pokračovaly do první čtvrtiny roku 1944. Na jaře 1944 poté, co byla většina Poláků na Volině buď zavražděna nebo prchla, se UPA přesunula do sousední východní haliče a pokračovala ve vyvražďování. Mezi desítky polských vesnic jejíž obyvatelé byli na haliči zcela vyvražděni a všechny budovy spáleny byly například Berezovica poblíž z Baraže, Ihrovica a Plotych nedaleko Ternopil, Podkaměň nedaleko Brody, Hanachiv a Hanachivka poblíž Přemyšlany. Některé variace mučení a úmrtí byly velmi sadistické. Britský historik Neil Ferguson poznamenal, že celé vesnice zde byly vyhlazené, lidé byli často usmrcováni odpornými způsoby, Docházelo k upalování, muži byli ubyti k smrti, ženy znásilněny a znetvořeny, děti probodány bajonety. Metody použité ve většině útoků byly stejné, za úsvitu byla vesnice obklopena ozbrojenými příslušníky UPA, někdy ozbrojenými sekerami, kladivy, noži a pilami. V mnoha případech byly oběti mučeny a jejich těla znetvořena. Americký historik Timothy Snyder popisuje vraždy takto. Ukrajinští partizáni spálili domy, střídali na ty, kteří se snažili uprchnout, a donutili je vrátit se dovnitř stavení, zajaté venku zabíjeli srpy a vidlemi. V některých případech byli stěti, rozteháni na kusy, ukřižováni nebo byli jinak vystaveni s cílem zastrašit zbývající Poláky na útěk. V tradicích UPA pak pokračovala i 14. SS divize Galicia. Pominu skutečnost, že se část personálu podílela na strážení koncentračních táborů, jak konstatoval německý důstojník Waffen SS. I němečtí, zvyklí na ledacos, byli šokováni brutalitou ukrajinských strážců, kteří dokázali mučit a vraždit vězně neuvěřitelně barbarskými způsoby. Svůj boj proti sovětské moci pak příslušníci této divize dokazovali na Slovensku při vyvražďování slovenských civilistů během Slovenského národního povstání a stejně tak při vraždění jugoslávských civilistů v Srbsku a Slovinsku v takzvaném protipartizánském boji. Abych nebyl podezříván z nějaké ruské propagandy, zde máte slova Trista na Hopla z National Post. Publikováno 25. září 2023. A tady si dovolím malou poznámku: zde je vložen internetový odkaz na ona slova. Pokud se Kanada někdy chystala udělat si ostudu tím, že její poslanci budou tleskat nadšenému veteránovi nacistické bojové jednotky, je téměř nevyhnutelné, že tou jednotkou bude divize Waffen SS Galicia. Dávno předtím, než veterán divize Galicia Jaroslav Hunka dostal pozvánku na Parliament Hill, strávila Kanada desítky let přehlížením a dokonce poskytováním oficiální krytí organizaci, která později tvrdila, že je plná ukrajinských bojovníků za svobodu, ale byla založena nacisty a sloužila pod nacistickým velením Nacistickým cílům. Pomníky jednotky jsou na hřbitovech v Albertě i o Aquil a oba se vyhýbají jakékoliv zmínce o jejím původu SS. Místo toho ji označují jako první ukrajinskou divizi ukrajinské národní armády. Když na to v roce 2018 upozornilo ruské ministerstvo zahraničí, dokumenty, které později Postmedia získala, ukázaly, že Global Affairs Kanada spěchala s označením tvrzení jako dezinformace. Tehdejší ministrině zahraničních věcí Christia Freelandová také hrála dezinformační kartu, kdykoliv Rusko poukázalo na to, že její vlastní rodokmen obsahuje ukrajinského nacistu. Galicijská divize, oficiálně známá jako 14. Waffen Grenadier Division SS, byla jednou z řady zahraničních jednotek Waffen SS vytvořených během druhé světové války. Po dobytí nového koutu Evropy nacističtí velitelé vyzvali dobrovolníky, aby se přihlásili do Schutzstaffel, tedy SS, elitního sboru lojálního k nacistické straně, který se odlišoval od německé armády. Existovala francouzská jednotka SS, norská jednotka SS, holandská jednotka SS a dokonce jednotky SS vytvořené z britských a amerických válečných zajatců. V roce 1943 nacističtí okupanti na území dnešní Ukrajiny naverbovali jednotku rasově přijatelných Ukrajinců, aby podpořili jejich invazi na podrobení Sovětského svazu. Během nacistické vlády sloužila Ukrajina jako počáteční nulový bod holokaustu, přičemž kolaborantské eskadry smrti zavraždily před koncem války více než milion ukrajinských židů. Zatímco rekruty halické divize mohla přitahovat myšlenka nakonec usilovat o suverénní Ukrajinu silou, při vstupu do SS všichni přísahali osobní přísahu loajality nacistickému vůdci Adolfu Hitlerovi a jejich akce řídili nacističtí němečtí velitele. V roce 1944 se na členy jednotky dokonce osobně obrátil šéf SS Heinrich Himmler obvykle považovaný za hlavního strujce holokaustu. Vaše vlast se stala krásnější, protože jste z naší iniciativy, musím říci, ztratili obyvatele, kteří byli tak často špinavou skvrnou na dobrém jménu Galicie, tedy židy, řekl Himmler podle zprávy v knize Hitlers zahraniční popravčí. Po válce si neuměrný počet veteránů divizie Galicia našel cestu do Kanady, Imigrační politikou v té době bylo odmítnout jakéhokoliv veterána německého Wehrmachtu nebo SS, ale podle federálního veřejného vyšetřování z roku 1986 u válečných zločinců na kanadské půdě dostali členové divize Galícia v roce 1950 výjimku na úrovni kabinetu. To bylo rozhodnutí, proti kterému v té době ostře vystupoval kanadský židovský kongres – ale nakonec bylo ignorováno na základě toho, že se vojáci divize dobrovolně přihlásili ne k lásce k Němcům, ale k nenávisti k Rusům. Na začátku 80. let známý lovec nacistů Simon Wiesenthal zaslal kanadské vládě seznam 217 jmen bývalých důstojníků divize Galicia, kteří nebydleli v Evropě. Následné vyšetřování by zjistilo, že nejméně jedená z nich skutečně odešlo do důchodu a zemřelo v Kanadě. Toliko tedy článek Tristana Hoopra z National Post. Já se mohu jen pousmát, pokud kanačtí nejvyšší představitelé hrají tuto nechutnou komedii. Premiér Trudeau se upřímně omluvil. V úvozovkách upřímně. Jsem nevinen, nevěděl jsem, promiňte. To je samozřejmě lež, Všichni věděli všechno. Lze jen stěží předpokládat, že místo předsedkyně kanadské vlády Christia Freelandová, věrná a dlouholetá podporovatelka Kanadského ukrajinského kongresu a Světového kongresu Ukrajiny, vnučka nacistického zločince Michaila Khomiaka, nevěděla o neslavné minulosti přítele Ukrajinského kongresu Kanady a jeho dlouholetého sponzora Hunka. Kromě toho, vnučka nacisty Tereza Hunko zveřejnila fotografii svého dědečka čekajícího na setkání s Trudolem a Zelenským v přijímací hale. Před odjezdem do zahraničí jako čestný host na akci se Zelenského účastí vás musí prověřit speciální služba od A do Z. Navíc nejen Ukrajina a Kanada, ale také USA, Británie a řada dalších zemí. Navíc podle informací z ukrajinského zdroje, Schůzka s Hunkem byla samostatným bodem programu Zelenského návštěvy a jeho jméno je Kyjevu dobře známé. A abych pravdu řekl, jsem docela šokován mlčením Izraelského ministerstva zahraničí ohledně mezinárodní adorace a ocenění příslušníků SS. Větší neúctu k památce obětí holokaustu si snad ani neumím představit. V tomto kontextu si dovolím doplnit, že poslanci ODS, STAN, Pirátů, KDU ČSL a TOP 09 zamítli v poslanecké sněmovně návrh bodu jednání oslavování příslušníků jednotek SS je nepřijatelné. Tomu se asi nelze příliš divit, pokud v zemi vládne premiér, jehož celá akademická práce je založená na adoraci sudeckých Němců, který navrhuje jejich šéfovi kongres v Praze. KDU ČSL je pravidelným účastníkem sudeto německých srazů, podobně je na tom TOP 09 a STAN. Jen pro připomenutí, více jak 300 tisíc sudetských Němců působilo v řadách Wehrmachtu, SS a Gestapa, Nemluvíš o tom, že se výrazně a velmi aktivně podíleli na zničení Československa v roce 1938 i obsazení jeho zbytku v roce 1939. Ufiali a Rakušana platí staré dobré, já nenávidím nacisty úplně stejně jako Čechy, moraváky, Slezany, Slováky, Poláky Srby, Maďary a Rusy. A dále je tu. Daniele Brejtach a zvědavec. Náklady na válku budou nadále stoupat a Rusko je v silné pozici. Ano, neznáme to podstatné z války, jsme vystaveni fascinující karikatuře celkového tónu propagandy, která den co den valí na francouzské veřejné mínění klauny z LCI. A zároveň s inflací již skutečné účinky. Tato propaganda popisuje blížící se vítězství Rusko v útlumu, Putina na prahu smrti, který musí mít dvojníky, a ruskou armádu na pokaj zhroucení s hrdinou ukrajinskou armádou za zády svého milovaného vůdce, gény a komunikace neohroženého jedince, který nepřestává očišťovat svou zemi od skorumpovaných a zrádných lidí. Skutečná hydrazdérny. Naštěstí mu pomáhá cnostná Evropa s příkladnými osobnostmi, jako je Uršula von der Leyenová. Tato zesměšňující propaganda špatně zakrývá to, co je zde popisováno. Skutečnost, že Rusko je v silné pozici, protože válka není taková, jak je líčena, bude vyžadovat stále více mrtvých a duší. Rusové zadržují své síly, dokud nebudou splněny politické podmínky pro vyjednávání, ale smrtící propast, do ní jsme vtahováni, se den ode dne rozšiřuje, eskalace směn k přímé válce s Ruskem se rozvíjí a výdaje na zbrojení budou nadále stoupat se všemi ekonomickými, sociálními a ekologickými důsledky, přestože na takovou konfrontaci nemáme a spojené státy nás nechají vyčerpat, abychom ukončili riziko euroazijského kontinentu. Na fóru, které v Maďarsku uspořádal Dunajský institut, vyslovil David Bec, britský profesor na King's College London, spolu s mnoha dalšími odborníky, včetně vojenských expertů, následující diagnózu. Rusko od února vítězí a podle Davida Bece je ruský vojenský průmysl o krok napřed před západem. Porážka Ukrajiny bude jednoznačnou porážkou západu jako celku, ale pouze západ porazí sám sebe. Na otázku novinářů, jak změnili naši představu o moderním vedení války na frontě, začal profesor poukazem na to, že všechny zprávy z fronty musíme brát s rezervou, protože obrazy sdílené jednou či druhou stranou často neodpovídají skutečnosti. A pokračoval ve stejném duchu, podle současného západního pojetí je moderní válka mnohem rychlejší, s větším pohybem a přesnějším, ale omezenějším použitím palebné síly. Naopak, když se podíváme na to, co jsme viděli v rusko-ukrajinské válce, je to mnohem podobnější scénáři světových válek než výše zmíněné moderní válce. V důsledku toho je stále velmi důležité vědět, kdo má více vojáků, více munice a více vojenské techniky. Z toho pak můžeme také dovodit, že Rusko vítězí při nejmenším od února letošního roku, protože Moskva nashromáždila spoustu takových prostředků, které jsou již považovány nebo označovány za zastaralé, řekl Bec. Profesor také upozornil, že do obraného průmyslu se líjí ohromující částky peněz, které se budou v příštích letech jen zvyšovat. Západní vojenský průmysl se však potýká s velkým problémem. V současné době existuje poptávka po masové výrobě různých systémů, ale Západ se spokojí s malosériovou výrobou drahého vybavení. V tomto ohledu má ruský vojenský průmysl náskok. Na zdroji značným škodám na ekonomice země je obraný průmysl schopen splnit mnohem větší současná očekávání než Západ dohromady. To je navíc spojeno se skutečností, že v některých oblastech, například v systémech protizdušné obrany nebo hypersonických zbraních, má Moskva před západem náskok. Během rozhovoru Bec také uvedl, že pokud bude současná situace pokračovat a rusové nezahájí ofenzívu, boje se mohou odložit zhruba o rok. Na tak dlouhou dobu má Ukrajina dostatek vojáků, pokud se nezvýší počet obětí. Pokud by se Moskva rozhodla zaútočit, mohlo by to situaci urychlit, ale to by způsobilo větší ztráty na ruské straně, což není nutně to, co chceme. Rusové se drží zpátky, protože je tu stále otázka politické vůle. V tomto ohledu jsme nejdůležitějším faktorem nadcházející prezidentské volby ve Spojených státech. Uvedl. A u nákladů na válku a na zbrojení ještě zůstaneme. Mám to outsider média. Vyzbrojujeme se. Tak jsme se dozvěděli, že vláda schválila nákup moderních stíhaček F-35 za 106 miliard korun s dalšími 40 miliardami na realizaci investic pro jejich použitelnost. Rozhodnutí následuje po vládním rozhodnutí o schválení požadavku NATO na trvalé financování obrany státu ve výši 2 HDP. To se z médií dozvíme, ale neurčitostí tohoto stanovení sumy na zbrojení se už tatáž média nezabývají. HDP je totiž proměnlivá hodnota. Požadavek na přijetí sumy 2 ročního HDP na vojenské výdaje byl dán už před řadou let. Ovšem z médií se nedozvíme, že ty 2% rostou s růstem HDP, který u nás od roku 1990 zrostl asi sedmkrát. Takže ta požadovaná suma je vícenásobná oproti datu, kdy byla stanovena. A nyní něco úvah kolem vládou schváleného nákupu stíhaček F35. Je nám uváděno, že se jedná o stíhačky páté generace v provedení tzv. Stealth technologie, tedy se sníženou zjistitelností radarem s rychlostí až 1,6 mach a vybavenosti palubním kanónem a raketami v provedení vzduch vzduch nebo vzduch země. Čtyři rakety jsou umístěny v uzavřených šachtách, takže zapadají do neviditelnosti, Letadlo může být vybaveno i dalšími raketami, ovšem podvěšenými pod křídly, které už viditelné radarem jsou, a tedy i je nesoucí letadlo je viditelné. Rakety pro zásah pozemních cílů mají prý dolet až 1600 km. A pokud přihlédneme k průběhu bojů mezi Ruskem a Ukrajinou, můžeme konstatovat, že maximum útoků na pozemní cíle se realizuje raketami či bezpilotními drony. O vzdušných soubojích v podstatě informace nejsou, odpalování raket z letadel je z ruské strany běžné. Na to je, jak známo, obraná aliance. Myslím, že i požadavek na 2% nákladů na výzbroj je formulován na obrané účely. A tady by asi vojenčtí odborníci měli konstatovat, že stíhačky s vybavením, jako mají F-35, jsou určeny pro vzdušné souboje a pro odpalování střel pro vzdálené pozemní cíle. Je tedy oprávněná otázka, zda jejich zakoupení a nasazení je definováno jako obrané nebo jako útočné. Z průběhu války na Ukrajině by spíš vyplýval závěr, že Česká republika potřebuje rozsáhlé zbrojní vybavení pro ochranu před napadením raketami a drony, čili radarový systém a antiraketové a antidronové prostředky. Ty také nejsou zadarmo a nabízí se úvaha, zda po miliardovém nákupu stíhaček budeme mít i peníze na ten systém sestřelování raket a dronů. Tady k tomu přistupuje i další zkušenost z Ukrajiny, že totiž i sestřelení rakety či dronu může způsobit rozsáhlé škody. Pokud je zásah antiraketou ve vzduchu dokonalý, dojde k výbuchu útočící rakety či dronu a na zem dopadnou jen trosky. Bohužel i ty mohou způsobit škody a požáry. Ale víme i o řadě případů, kdy antiraketa pouze vyřadí pohon rakety či dronu nebo naruší jeho zadanou letovou dráhu. Pak taková raketa může dopadnout kdekoliv mimo plánovaný vojenský cíl nebo dokonce, jak se i stalo, do sousední země. Proto by ty antiraketové základny neměly být na perimetru měst, ale měly by chránit větší území. Takže zkušenosti z války mohou vést k zamišlení, jestli nasazení stíhaček v možné budoucí válce bude pro obranu země optimální, nebo zda je to zase případ vojenského či ženského myšlení, vycházejícího z minulých válek, které povede k porážce ve válce budoucí. Neboli jestli investice 100 miliard korun do protiraketové obrany našeho území by nebyla mnohem účelnější. Pokud spočítáme, že stíhačky nesou dvě antirakety vzduch-vzduch a startují proti několika desítkám raket či dronů, tak asi všechny nesestřelí. Lze z toho usoudit, že pozemní antiraketové základny jsou nutné. A teď jenom krátce. A kdo nevěří, ať tam běží. Ministerstvo obrany je v exekuci, protože ministrně Černochová ignoruje soudní rozhodnutí. Kverulant Ještě za ministra Lubomíra Metnara z ANO uzavřelo ministerstvo obrany miliardovou smlouvu na dodávky tisícovky násobně předražených kulometů minimi. V dubnu 2022, tedy již za ministrně Jany Černochové z ODS, byla cena za kulomety navýšena z 1,1 miliardy na 1,5 miliardy. Kulomety nedodává belgický výrobce, ale překupník CB Service Centrum. Kverulanta zajímají podrobnosti o nákupu, zejména jednotková cena. Ministerstvo obrany v čele s Černochovou mu je však stále odmítá poskytnout. Překupník, který kulomety dodává, si to prý nepřeje. Ork Ministerstvo obrany zažaloval za nezákonný postup a Městský soud v Praze jeho žalobě nedávno vyhověl. Přesto mu Černochová informace opět odmítla poskytnout. Proto se Kveruland domáhá nápravy prostřednictvím exekuce. Úspěšně. Soud pro Prahu 6 nyní pověřil soudního exekutora vymožením požadovaných informací. Následujícím příspěvkem to všechno předchozí trochu odlehčíme. Heterosexuálové všech zemí, spojme se. To napsal doktor Jan Hnízdil na portálu Blogosvět. Farářka církve Československé Husické Martina Viktorie Kopecká ve své knize přiznala, že žije se ženou. Ke coming outu ji vedlo rozhodnutí již nepředstírat, nelhat a touha žít v pravdě. Záložník národního týmu a pražské sparty Jakub Jankto jako první československý profesionální fotbalista veřejně oznámil, že je homosexuál. 27-letý záložník zveřejnil svůj coming out ve videu vzkazu na sociálních sítích. Hudební skladatel Ondřej Bezobohatý v rozhovoru pro Blesk potvrdil, že se převléká do ženských šatů. Farářka Kopecká, fotbalista Jankto, skladatel Bezobohatý jsou pro mě povzbuzením. Už nechci nic předstírat, nechci lhát, toužím žít v pravdě. Pravda zní, Mými nejlepšími přáteli jsou Honza Neverkla, Honza Tománek, Igor Haun, Lukáš Polert a mnoho dalších mužů. Ve skutečnosti už přes 25 let žijí se ženou. Cítím, že se jedná o zásadní vztah. Vnímám, že mám po svém boku výjimečnou osobu, se kterou chci prožít celý život. Otevřeně se přiznávám, nepřevlékám se do ženských šatů, Děti jsem počal běžným způsobem, znám jen dvě pohlaví, jakékoliv další považuji za slepou uličku evoluce. Vztah ženy se ženou nebo muže s mužem toleruji, z něj však děti, naše budoucnost se nerodí. Svoji orientaci jsem si uvědomil v pubertě. V dalších letech přitažlivost ženská jen sílila. Se svým podezřením jsem se svěřil nejprve rodičům a nejlepšímu kamarádovi. Až dosud jsem nesebral odvahu odpovídat na některé otázky popravdě veřejně. Rozbalil jsem proto kabici s nálepkou Křehké neklopit a postupně se snažil upřímně vyrovnat s jejím obsahem. Dlouho jsem řešil otázku, proč zrovna já bych měl udělat Coming In, co je vlastně komu do mého soukromí, kolik asi ztratím přátel na Facebooku. Pak jsem si ale vzpomněl na mladé heterosexuály, na jejich úzkost, kterou prožívají, protože je většinová společnost odmítá přijmout. Kdyby má upřímnost měla pomoci být jedinému z nich, měl můj coming in smysl. Heterosexuálové všech zemí spojme se! Zbytek času dnešního monitoru budeme věnovat slovenským volbám ale tak nějak v širších souvislostech. Je tu necenzurovaná pravda. Slovenské volby jsou jasným potvrzením, že průzkumy mají sloužit výhradně k manipulaci voličů. Ještě předevčírem nám s nadšením celý mainstream sděloval, že podle průzkumů, zřejmě provedených v Bratislavě, je jasně ve vedení progresivné Slovensko. Tito slovenští progresivisté jsou v skutku to nejhorší, co slovenská politika nabízí, tedy pokud vezmeme do úvahy zejména parlamentní strany. Nejde jen o zřejmé napojení na ty též struktury, které si dlouhodobě vodí naše vlády, ale i o jejich patrné hlasování v europarlamentu, které jde výhradně proti zájmům nejen Slovenska, ale i Evropy. Předpokládám, že v podobném duchu se nese i hlasování parlamentní. I když není vítězný směr stranou proti Bruselskou opět odvozují zejména z hlasování v Evropském parlamentu, o kterém mám docela přehled, nejde o tvrdé progresivisty ve stylu šimečky partaje a zdá se, že i válečné štvářství bude silně utlumeno. Zatímco progresivisté by strávili polovinu pracovní doby na americké ambasádě, kam by si chodili pro své pravidelné notičky, to zřejmě v případě nové vlády hrozit nebude. Nicméně v tomto článku nechci ani tak rozebírat slovenské volby, což by mnohem lépe příslušilo Slovákům, ale chci poukázat na snahu na poslední chvíli do voleb zasáhnout tím, že se náhle objevil těsně před volbami průzkum, který měl zřejmě za cíl na poslední chvíli podpořit dvojčata naší pětikolky. Podle průzkumu, který byl prezentován krátce před volbami, mělo získat Šimečkovo progresivné Slovensko 23,5% hlasů. Na druhém místě měl být ficů sver s 21,9% voličů a třetí největší počet měla podle průzkumu získat strana hlas SD někdejšího slovenského premiéra Petra Pelerginho s 12,2%. To jsou první tři místa. Zbytek je zbytečně rozebírat. Jaká byla realita? Podle aktuálních výsledků v neděli brzy ráno má vítězný směr 23,6% hlasů, na druhém místě skončilo údajně favorizované progresivné Slovensko s 16,5% hlasů a třetí je s 15,33% hlas. V tomto případě tak byly průzkumy úplně mimo a nezdá se, že by výsledek nějak ovlivnili. Spíše se to jeví tak, že vyděsili některé voliče, kteří chtěli volit republiku, ale rozhodli nakonec se raději prosmer ze strachu, že skutečně progresivci vyhrají. Nedalo mi to nespomenout na díky průzkumům silně zmanipulované volby u nás. Fraška, kdy nám již rok předem byli předváděni jako favoritéci zástupci Aspenu, aby byla jistota, že bude některý z nich zvolen a že do voleb nezasáhne kdokoliv nepohodlný, což se pojistilo i účelovým vyřazením některých kandidátů dřív, než mohli do soutěže zasáhnout, jen potvrdila, že volby doprovází řada manipulací. Průzkumy jsou tedy jedním z hlavních zdrojů volebních manipulací. Dalším jsou mainstreamová média, jejíž hlavním účelem je ostatně manipulace názorů a tedy i voličů. A většina lidí se nakonec manipulovat dá. I to je důvod, proč nikde v Evropě nejsou ve vládách a velmi často ani v parlamentech takové politické síly, které by šly přímo proti systému, což je v případě většiny evropských zemí politika Bruselu. Takové síly lze potlačit v zárodku. Většinou na to úplně stačí mainstreamová média spolu se zmanipulovanými průzkumy. Zde lze konstatovat jediné: pokud by volby mohly něco změnit, pak by je už dávno zrušili. Na to navážeme krátkým komentářem Lenky Procházkové. ČT24 progresivně předjímala výsledek slovenských voleb a bez ohledu na průběžně zveřejňovaná procenta umíněně vnucovala divákům volební odhad, že progresivné Slovensko vede, ačkoliv po dlouhé hodiny byla na třetím místě v žebříčku. Trochu mi to evokovalo tvrzení hlasatelky BBC z 11. září 2001, že budova číslo 7 Světového obchodního centra se také zhroutila, zatímco za ní v přímém přenosu ještě stála. Na rozdíl od zaměstnanců ČT nebyla hlasatelka BBC falešným prorokem, na vině byla režie, která nedokázala synchronizovat mluvené slovo s obrazem. Dnes jsem se od paní komisařky Jourové v rozhovoru pro ČT24 dozvěděla novou definici dezinformace. Dezinformace je ověřitelná lež. Jinou definici dezinformace poskytl v loňském pořadu u Xavera Tomáš Zdechovský, když prohlásil: Dezinformace je opak informace, opak toho pravdivého sdělení. Na dotaz udiveného Xavera: Dezinformace, je opak informace ještě europoslanec Zdechovský upřesnil: Je opak cílené informace, opak cílené pravdy. Z toho lze vyvodit, že cílená pravda ČT24, kterou ve volební noci několik hodin vystřelovala na naše obrazovky, se míjela s realitou, což jsme při sledování procent jednotlivých stran vnímali jako rozkol, takže podle paní komisařky Jourové vysílala veřejnoprávní televize ověřitelnou lež, čili dezinformaci. Ani heslo, které zavedl Nikolo Machiavelli, že účel světí prostředky, Nemůže být polehčující okolností, protože účelu dosaženo nebylo. Mimochodem, ten účel musel být podle Machiavelliho cnostný a obecně prospěšný. A na řadě je dnešní poslední příspěvek. Jeho autorem je Jindřich Kulhavý. Slovensko se probouzí. Výsledky voleb na Slovensku jsou sečteny. Fico se vrátil a slaví vítězství, jeho směr získal na snaha médií do poslední chvíle protěžovat progresivné Slovensko do zhlasu 23% na to, aby ho s velmi pokřiveným úsměvem musela Čaputová pověřit se stavením vlády. 17% Šimečkova progresivného Slovenska ukazuje, že ani korespondenční hlasy, z nichž mu přistálo přes 90%, nestačily ke zvratu. Třetí hlas vedený bývalým spoustarníkem Fica Pelegrínim z 15% naznačuje, že pro unijní vládnutí na Slovensku získává pořádné trhliny. Konečně, protože Maďarsko už bylo v celku osamoceno, Matovič se i přes tragické výsledky udržel v parlamentu a bude dál otravovat tamní politickou scénu. 10% pro Olano je až až. Dále se dostali ještě KDH, SAS a SNS, ovšem s výsledkem pod 7% hlasů. Co výsledky ukazují? Dle reakcí proliberálních médií jsou zklamáním, jejich prací bylo na pomoci k výhře právě progresivnému Slovensku a to za každou cenu. Na TikToku už se objevil záznam telefonického hovoru šéfa této strany, napovídajícího o jistém ošéfování voleb a vysokém rozpočtu na celou kampaní. Šimečka v něm navíc hlásí dostatek svých lidí ve volebních místnostech a jistotu, že kdyby se vše provalilo, lidí spojených s potenciálním kauzou dostanou při případném odhalení maximálně podmínku. Ani vše toto progresivnému Slovensku k ničemu nepomohlo a prostě skončilo druhé. O korespondenčních hlasovacích lístcích si myslíme své a americké prezidentské volby ukázaly, jak snadné je s nimi manipulovat. I proto se bude u nás pěti koalice snažit za každou cenu je pomocí změn volebního zákona prosadit. Výhra Fica je pro ní zdviženým varovným prstem, přičemž má dva roky na to, aby se připravila. Dobré hospodaření pěti koalice je chimérou, takže bude muset zkusit cokoliv jiného. Je evidentní, že ani mediální smrt škodící Ficovi nezabrala. Přesto je zjevné, že i slovenská společnost je rozdělená a celým 33% voličů je budoucnost země lhostejná, protože v den voleb zůstali doma. Fico už má za sebou z minulosti pár škraloupů. Kolik z nich je realitou a kolik pouze výmyslem pro unijních médií, to je otázka. Nicméně Šimečka a Matovič dostali od Slováku spíše stopku, i když ne tak výraznou, jakou by si zasloužili. A to do poslední chvíle z obrazovek zněly zprávy o tom, že progresívne Slovensko vítězí. Robert Fico může nyní složit reparát. Slováci už mají evidentně dost LGBT, EU a Ukrajiny. Také jim vadí ekonomický propad byť menší než u nás, liberální propaganda a dost mají už i blondýny Čaputové. Možná jim je mnohem bližší maďarský přístup k EU a evropské problematice než to, co tu v Čechách předvádí mafiánská a zaprodaná pěti koalice. Nyní se budou předáci politických stran u našich sousedů snažit složit parlamentní a vládní koalici. My doufejme, že zvítězí rozum nad starými spory a dojde k rychlé dohodě, jejímž výsledkem bude Slovensko schopné stmelovat vyšegrádskou čtyřku. A snad se do ní brzy vrátíme i my, to, aby vznikla dostatečně silná opozice vůči Německu a Francii. Nechceme předbíhat, ale jistá šance tu je. Slovenské volby vyvolají reakci v Evropě. Lejnová začne troubit do útoku proti dalšímu premiérovi samostatného evropského státu, bude se snažit o za každou cenu a s pomocí Berlína dostat pod tlak. Novináři se pokusí oživit Ficovi prohřešky z minulosti a skandalizovat celý směr a nakonec i Pelegriniho hlas. Fico je možná větší střelec než Babiš a pokusí se přeměnit tamní veřejnoprávná média z eurounijní hlásné trouby na pokud možno nezávislá. Nástroje na to bude mít. Zdaleka však nemá vyhráno, protože teprve nyní může ukázat, jak u něj zapracoval věk a vývoj. O směru se občas hovořilo jako o mafiánském prostředí a je tedy třeba se oprostit od bývalých praktik a Slovákům ukázat, že nevyhrál jen proto, že druhá strana byla naprosto ve vládnutí tragická. Proti Ficovi bude stát umělecká scéna, LGBT komunita, média a ta část, která stále ještě podporovala právě progresivné Slovensko a Oláno celkovém součtu je to pořád úderná třetina Slováků. Naopak propadly národnostně smýšlející členové strany republika, což je také varováním. I přes řadu pochyb je pro tzv. české dezoláty vítězství Fica obrovskou spruhou. Vzhledem k politické podobnosti pěti koalice a progresívného Slovenska je jasné, že se u nás bude až za dva roky lámat chleba podobně jako u Slováků. Bohužel ve Strakovce se rozezněl alarm naznačující, že ani skorumpovaná veřejnoprávní média a jejich kolegiálně vystupující konkurence vlastněná většinou západními subjekty nemusí se svou manipulací přispět k vítězství ve volbách. Přestože progresivně Slovensko investovalo do kampaně obrovské peníze, které získalo Bůh ví kde, skončilo hůře, než si přálo vedení EU. Podobně jako u nás Piráti, kteří jsou u moci snad jen díky spojení se Stanem, jemuž však kampaň částečně zafinancovali. O zdrojích jejich peněz se také nic nedozvíme. Bude tedy zajímavé sledovat, jak se pěti koalice ze slovenského propadáku liberálů prosazujících LGBT, ukrajinizaci a tím i nacismus a eurounijní žitolezectví poučí. Doufejme, že se to nestane a za dva roky bude odsouzena k totální porážce. A na nás bude jenom rozhodnutí, kým to bude. I když nejsou dva roky příliš dlouhá doba a nemělo by to být dříve. Nedá mi to a něco dodám. Dnes jsem si přečetl, že líder strany Progresivní Slovensko Michal Šimečka na nedělní povolební tiskové konferenci označil vítězství Roberta Fica ve volbách za špatnou zprávu pro Slovensko. Ještě horší by podle něj bylo, pokud by se Ficově straně směr podařilo sestavit vládu. Progresivní Slovensko tak podle Šimečky udělá vše proto, aby Fico na Slovensku opět nevládl. Ale pozor, uznal demokrat jeden, že by Fico měl mít pokus sestavit vládu. Je to takový konstruktivní člověk ten Šimečka. Soupeř vyhrál, uznáváme jeho výhru, ale demokraticky chceme, aby bylo po našem. Je to stejně zvláštní, vlastně ani ne. Je tu velmi, ale opravdu velmi, jak by řekl klasik, podobnost nikoli náhodná s našimi poměry. Tenhle Šimečka patří k politickému klanu, který musí za všech okolností držet prst na tepu doby. Od dědečka komunisty, učitele marxismu, leninismu až po vnuka, taktéž poklonkujícího moci, Ovšem, tentokrát liberála. A všimněte si, zase ti rození demokrati a liberálové nenabízejí něco pro, ale jen proti. Tak jako u nás pěti demolici, tak i u nich nejde o Slovensko, ale o jejich sebevědomí a uražené ego, uraženou ješitnost. Když prohráli ve volbách a nepomohla jim masivní podpora uplacených médií, cínknuté volební průzkumy, korespondenční hlasování ani vlak mladých a nadějných vypravených z Prahy do Bratislavy budou torpédovat možnost vítěze vládnout. Jak typické. V Čechách antibabiš, na Slovensku antifico. Tak uvidíme, jestli dotáhnou dokonce stejnou prasárnu, jakou jejich soukmenovci zinscenovali u nás. Možná by jim a Rakušan mohli poradit. A kdyby se to nepovedlo, tak doufám, že při jejich masivní emigraci ze Slovenska, která by následovala, jak vyhrožují, má naše pěti demolice připravené další okradení důchodců, aby měla dostatek financí na sanování sociálních dávek těch progresivistů, co budou ze Slovenska utíkat. Ale pro jistotu, Chtělo by to asi bratislavský Majdan. A protože máme k dispozici ještě něco málo vteřin, tak budu na závěr, v souvislosti s volbami, citovat 34. prezidenta Spojených států amerických Dwighta Eisenhowera zvaného Aik. Historie svobodných lidí nepíše náhoda, ale volba. Jejich volba. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.